10 super lidí, 2 rafty, 4 kamery, přes 10 hodin záběrů, 1 řeka a 1 creep, který vás už 7 vteřin zbytečně zdržuje tímhle intrem od naprosto legendárního vlogu. Mrskněte ještě rychle like, odběr a namažte se opalovacím krémem, protože letošní expedice Vltava právě vyplouvá. Pojedeme prosím vás ve 3 základních vozech. Každý vůz bude opatřen svým speciálním komunikátorem vesmírného charakteru. Já mě není vidět, mami, teď tady prosím. Ne, já chci ten modrý. Předtím, než začnete mluvit, je třeba do vaší vysílačky vyřknout tato slova. 1, 2, 3, drž hubu, kontrola komunikátorů. Drž hubu, děkuji. Jaký máme to heslo, to bylo dobrý ještě jedno. Drž hubu, takže máme teď na drátě všechny? Tvoje máma, ano. Bylo dobrý ještě jednou, taky jsme na drátě. Skvělý. Tvoje máma, Martina, nesvítíte. Drž hubu, prej nebudeme svítit. Sakra. Tvoje máma, Boreš, zkazuje tak jo. Drž hubu, drž hubu. Tvoje máma, držíme hubu. Drž hubu, tím, že jste potvrdili, že držíte hubu. Hubu je vyřadě, držíte hubu. To bylo dobrý, ještě jednou jedeme za váma. Drž hubu, my jedeme za váma. Jeď ty k***o, ale. Ježiš, tak ty budeš tady blikat, ty budeš ti blinkrem. To je čurák vymrdanej, hnusnej, ty budeš. Čum na cestu, píčo blbá. To je, ale ty lidi jsou takový k***o. Drž hubu, právě zakládám tón, při kterém se bude náš klan svolávat. Máme asi tak minus 10 minut na to, abychom udělali nákup. Právě se nacházíme v obchodě a vzhledem k tomu, že Martin platí, tak jsme se rozhodli sebrat úplně všechno. Kung Pao, jasně. Úplně jasný, ty vole. Budeš jedin Pao. Házej tak, abys to nerupala, aby to vydrželo. Dobrý den, vážení cestující, jménem cestovní kanceláře Creepy Airlines vás vítám na pravidelném letu Plzeň, České Budějovice, Brna. Venkovní teplota je asi 24 stupňů Celsia a počasí plné posraných přeháněk, které nás budou doprovázet až do naší cílové destinace. Společnost Creepy Airlines vám tímto děkuje za vaši podporu a přejeme ničím nerušený let. To bylo dobrý, ještě jednou, je 18,5 stupňů. Hej, nesnáším, kurva! Ty vole, to je fakt nízký jak svině. Zdary! Nazdar! Čauky! Vy budete spát spolu? Ale chápeš to, já ti dokážu vyndat prostě převodovku z Hondy, jo? Já ti dokážu leco si dělat na autě, ale postavit stán? Nikdo vás neuslyší, já chci umřít. Zajímavé, já si myslím, že už to bude skoro hotové. Cenu za nejlepší snídaní vydává Jerry, protože se rozhodl nevařit. Nic nevaříš, nic neskazíš. Já to nesundám, to je hrozně horký. Broučku. Davide, dáš si buchtičku? Ano, prosím. Jo, to nedáme. Jaký máš pocity? Můžeme přeběhnout nebo něco, že se tím nějak moc jakoby serou. Čak, kurňo. A už tady sedím, vole. Přátelé, máme 6 minut na to, abychom to přebrodili, protože pojďme uskoušit. Mám v téhle ruce peněženku a mobil a mám jako silné obavy o to. Kde se tady vzal takovej proud, když mělo být sucho léto? Já jsem se chtěl Martinovi vysmát, že jako za 6 minut jsme tam, ale přestávám mít ten dojem. Já mám pocit, že ten autobus nestíháme. Máme 3 minuty! Co? Zvládli jsme to? Jo. Tady je třeba prout jak svině, ale jakože fakt prout jak svině. Jerry v tom má nože, v té bundě má peněženku a mobil. V jaký bundě? A je druhý straně řeky. To je David a má moji peněženku. Kámo, co si děláš prd? Já se reálně bojím. Já se bojím. To je hrozný. Hele, když půjdeš takhle, tak by to mohlo být dobrý. Ty krávo, to nedáme. Vodácký sport je život nebezpečný. To bude tak dobrý kontent. Jo? To je ideál, podle mě. Zkus zabrat. Jo, to snad bude. Jako můžeš je menší, ale to už bude asi měkačka. Mám čej, doslova za 30 tisíc. Tady funguje. Když muž se ženou snídá. Ukáž lepší couple goals. Jo. Ty se hrozně rozstavují. Show me better couple goals.
Jo, to je tvoje. Pevně doufám, že mi nevypadlo varle z těch plavek, ale... Ej, varle, je to pohodě. Super, ale koupila to dělá. Ej, to je to jiné ještě. Osvěžující. Já jsem byl taky pod tím raftem, já jsem úplně říkal, co se... Ale ne, oni tam táhli, a já tam jsem takhle napíchl, ty vole, bedrama na kámen, úplně na ostrý šut a úplně kurva, vole. Ještě trošku, ještě o metr, vole, blíž a už bych nechodil. Zdeformovaný a skriplený, vole. Aspoň by to bylo natočený. Memories. Já se pouštěl na pohřbu. Pozor na klíšťata, jste očkovaní. Super! Ty jo? Jo, jo, brali ho za incoming. To se pozná, syn lékárnice. Dáte si beletonské zelené? S vodou bych si dělal. Počkat, toto je naštěkuju. Máte si způsob? Jusík. WTF to tady je? Víno? To bude dolů někam. OK, tak počkej, tak tam jdem. Úplně tady cítím ten vibe, cítíte to? Já jo. Máte mobil? Co tady jsi, hovna? Svítej, potřebuje svítit. Sanky a všechno možný. Martine, co mě do obýváku? Tady byla nějaká restaurace podle mě. Já jsem nedělala jako úplně svině. Komfortně jako. Víš, já to na tom vyvýšení. Úplně. Aha, no tak to je. Tak to je hejden. Máš to na automat? Hmm. To je bar? Jo. Tady to nejsou kopřivě, ale bodláky. Oh. Čau! Ty vole, doufám, že to drží, to zábradlí. Pojď. A jedem. Důležité je nezanedbávat fitness ani při sportu vodáckém, to je úplně jasný. Jerry, jsi v pohodě? Martinku, ty jsi takový trošku spálený. Já nejsem spálený vůbec. Kam to šaháš, drahá? Na nikoho nešahám. Na nikoho nešaháš? Kdybych někoho měla někam šahat. Chvilka znalosti o kytičkách, prosím vás. Tohleto je divizna, jo? A já se jmenuji Diviška. Tohleto žlutý, tak to je divizna velkokvěta a já jsem Diviška. Jo? Dobrý. Jo, dobrý. Je to docela kurva vysoko. Tyva, to jsou přesně ty píčově, který mi rodiče říkali, že nemám dělat. Zbytečný hazard prostě, pro nic, ale je to pro video, takže proč ne? Aha, bude tady to okno, tak super. Tady se můžeš pustit. Proč? A, no, to, nebo takhle, no. Oh, hezký máš, ale to Myslíte si, že je reálná šance, že to nafouknu s těma vlastníma plícema? Jako, když se budeš snažit, tak bych řekl, že ano. To je bubla? No, prosím tě, říkej mi třeba bubla, ano. To je malička to. Děláš si prdel? Proč ta želva má na sobě kytky? Já mám třeba rád kytky. We'll be right back.
Já na tom si jdu nějaký yes. Spadnul třeba z nějakých 15 metrů. Já nechápu, že prostě má všechny vrtulky a všechno. On dopadl má jen na beton. Faktem je, že se postaralo spoustu věcí. A spousta věcí se dala udělat lépe. A ztratili jsme želvu! Ani hovno, tohle to ani za hovno. Martin, ani za hovno. Ne, ta je moje prostě. A to já už nedám. Ta s náma pojede domů. A neserte mě už, kurva. Tudy nepojedeme. Diviška chce, že mám řídit, tak do prdele řídím. Kormidluju, pojedeme tudy, tak a dobrý, v pohodě. Já mám pocit, že se fakt úplně všechno sere. Co je v prdeli? Ne. Dámy a pánové, nestartuje nám auto. Adelko, víš jak? Jsi říkala, že máš s sebou ty startovací kabely? No, to je fascinující, vy mi skrvíte boty a pak Adelko, nastartuješ nám auto. A já ti pak řeknu. Dojmy a zážitky. Já jsem naprosto nadšená, jsem ráda, že zažíváme tolik nových věcí, jako třeba chcípnutí auta, rozbití brýlí. To není úplně nová věc pro vás, co nevidíte, ale pro mě jo. Rozbitý telefony. Tři čtvrtina věcí, které se rozbily, jsou moje. Kde vůbec na ty Hrychová? Tak to uděláme jako těžký pull-up teďka. Ha, dobré ráno, Chorvati. Pak sranda. Kde mám svoje kakao? Vždycky jsem za natáčení po probuzení dostával kakao. Kde je moje kakao, ty hajzle? Ty kráso. Jak se tohle to stalo? Já. Nevím, oni mě na to ty lidi museli šlápnout, protože dobrý, někdo mi mohl vypadnout a toho jsem se jako nevšimla, ale tohle muselo přijet auto, ty vole. Třikrát tam a zpátky, to bude hruza. Deporty. Čura. Údržba, technické parametry, řízení vašeho vozidla. Jak se tomu odborně říká? Kostra baterie by to měla být. Kostra baterie? Automatické systém, ne? Akumulátor? Jo. 7 až 50 stránka. Funkce čistý vzduch, to asi nebude to pravé ořechové. Jak používat tu příročku? Tak jinak, jsou tady nějaký chlapy sympatický? Chlapy sympatický? Zdravíčko, pánové. Asi z druhé strany možná. Chytli anglického automechanika a jeho překladatele, kteří s pomocí Adelky opravují naše auto. Anglického mechanika s pomocí překladatele. Nastartovat? Jo, wow. Pěkně. Ženy! Jdeme sehnat dřevo! Čau. Tak čau! Nech ho žít, Martina. Musím najít toho dřevorubáka v sobě! Už jsem se našel! Můžeme zkusit pokácet pařez. Já se hrozně těším, až ta sekera z toho purka uletí. Mně se líbí, že sedím v doletový dráze. Kámo, zítra nebudu pádlovat ani za hovno.
Jak trpaslíci v Hobbitovi, kámo. Spálíme to, jasný. Poslední 4 seknutí. Na tom videu to nebude vypadat nějak bůh ví jak, jo, ale my jsme si právě pokáceli vlastní polínko! Sergej! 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 Jdem zavodný zpátky do tábora, že na nás budou pyšné. Takže máte tohle dřívko? Co jsi mi myslela? Já nevím jako, jakoby... já jsem čekala, že když se tam tak dlouho. Super. Dobré ráno na ty, pokáceli jsme strom. Teda... Hustej co? Pardes. Je fakt hustej. Líbí se ti? Jo. A teď se všichni pomodlíme našemu bohu za tento úžasný dar. Sergej! Ostrava! Za života ve stanu, jelikož jsou ty stany v kempech na sobě namačkaný úplně extrémně mega moc, tak slyšíte chrápat pána číslo 1 a pána číslo 2, občas i Martina, ale oni se střídají. Oni se prostě střídají. Dobrou noc. Tak dobrý. Přece si nebudeš namáčet nohy, že jo? Tam bude. Děkuji. Dobrý. Takhle se lze dostat na loď suchou nohou. A proto máte 40 kg, ale. A Martina. U mě by to taky zvládl. Sergej! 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 Počkej. Děkuju. Nemáš zač. Vyloučata. I'm gonna take my turtle to the old town road. I'm gonna ride in my teeth. Normálně jakoby chodí chlapy a tahají to chlapy, když se někde zasekneme, jo? A potom jde žena, protože přítel má na želvě. Já to kám. Tak, a teď něco povím, jo? My. Mohli bychom to dát na zem jako ne. My bychom taky hlavně mohli začít nafukovat tu část raftu, která je vyfouklá, a ne ta, která je úplně v pohodě. To jsme mohli říct ale jakoby na začátku. Já vím, protože kdo nefouká s náma, fouká proti nám. Tohle normálně dělá jako soudnici. Mám dojem, že návrat... Já to mám natočený! Jak to ty holky v těch filmech dělají, že to vždycky nalejzají úplně strašně hot, a vždycky vypadám jak borvaň. Ale nemáte někdo nějakou nebo něco, čím se může utřít? No a to bude do tohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám tohle video líbilo, mrzkněte palce nahoru, odběr a komentáře. Určitě mě stalkujte na Instagramu, kde najdete spoustu fotek a krátkých videí z mého soukromého života. Když už řeč o Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc, a hoďte se ho na My Story. Sdílejte tohle video na všech sociálních sítích a pořizujte ten nejlepší merch a ukažte všem, že se součástí té nejlepší rodiny na tomto marafakin internetu. Odkaz budete mít v popisku videa. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuju, že jste se koukali, a zatím mňau, mňau. Oh! Oh!